Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za ještěry. Rituál ještě ne. Myslím, že máme lehký náskok nad ostatními leholinky, ale jsme pozadu s rituálem jedním. My jakmile tady dořešíme tuhle situaci zde, tak se asi pustíme do rituálování. To by mohlo být docela už záhodno. Takže to ano, ale prozatím odklikneme kolo. Nebo ne? Jo, tak jo. Tak prej ne, tak neodklikneme kolo. S kým obchodujeme? Neobchodujeme. Vůbec s nikým neobchodujeme. Oni totiž nikdo vlastně s náma ani obchodovat nechce. To je na tom to nejhorší. Vůbec. Nikdo s námi totiž nechce obchodovat. Já tam to nejhorší. Dáme další kolo. Zajímavé, že s Loternem jsme na stejno, co se sil týče. I na Garond jsme stejně silní. Ještě nějaká frakce, která by nás mohla ohrožovat? Asi úplně ne. To mě tady trošku trápí. Ale ať... nevím, jestli... Počkej, my jsme ve válce. Ne, my jsme ve válce. On po mně jde, ten parchant. No, to ať si jde. Kamila nedostane. Kamil, to je náš vrchní pokladník. Jak to, že já nejsem ve válce s těma lejoudama? Only the Grail companions of old could hope to best me, yet you would try with words. Oni mají dohodu se Sudenburgem, toho bych si teďka úplně nějak nerad proskmotřil. Ještě se Sudenburgem bojovat, to není úplně ideální, když no to je asi tak nějak jedno. Jak jsou tady na tom poklady? Tady nic. Tady na východním pobřeží, tady máme lebku, tady je poklad. Tady je poklad. Hele, vem to radši pro jistotu Turima. Tak. Krokgar. Jo, ty nám ještě verbuješ, kamaráde. No to není dobrý. Kde máme naši další armádu? Nemám přece jenom dvě armády. No. Jo, tady, traptám tady. Tak jo, tak už jsme doma. Tak. Dobrá. Určitě opevníme více. V
Firus bychom také mohli opevnit. No tady... No tady je poklad, no neke. Tady to vylodění je docela nebezpečný. To opevníme. Alhaik. No to je nám asi úplně jedno, když neobchodujeme. Takže to úplně nemusím. To. No a co provedeme tady tedy? Tady tedy provedeme možná útok. Já bych to musel rušit. My bychom se mohli vydat a trošku to tady nájezdovat, že jo? Že si můžeme na... My nemůžeme vlastně... Ježišmarja. Hrozný. My nemůžeme ani nájezdovat. Hele, uděláme... Kolik vy máte? Asi to vždycky pletu. Elfové, temní elfové nemají táborový, nemůžou globálně verbovat a tihle nemají jo, nájezdy. Mají 25-kový. Tak dáme přepad a uvidíme, když tak. Proč ne? Ukrást technologii a nebo zranit hrdinu. A nebo blokovat armádu. Blokovat armádu úplně nechci. Hradby tady ani nejsou. Takže ukradneme technologii. A o jedno kolo nám to zkrátí. Supí hora. Dobře. Dáme to takhle. Musíme zapracovat asi trochu na ekonomice naší, protože příjmy nejsou zrovna úžasný. No nekecej, konečně. Konečně jsme se zbavili tohoto sídla. Příjmy tak budou teda ještě o něco horší. Ale trpazník, který dává dohromady nějaké zajímavé armády. No, trošku mě teda štve tenhle sparchant, protože to mělo být moje. Nemůžeš třeba jít někam dopr, kamaráde můj? Běž bojovat s nima. Tak. Nechci, abys bojoval tady s nima. Tady zabijem hrdinu. Okopan teda má hradby? Nemá hradby. Jak jsou na tom obránci? Klasika a hodně šípometů, katapulty. Šípomety teda pro drobka nebudou nic moc. Ale mohli bychom to zabít. Hlavně oni mají postavení pochodový, takže to pro ně úplně nebude ideální. Ne, vezmeme silita, ať levluje trošku. Jo, počkej, 33% jsem si nevšiml nějak. Tak ne, tak tebe. 95%. Výborně. Tak a zautočíme na tohle. Nezautočíme, tady kvůli tomuhle milimetru nezautočíme. Takže on mi to zase sebere, jo? To chcete říct. Bomba.
To je prostě bomba! Martek. Mě bude zase nahánět jako ve skavenský kampani. Ne, v kampani za temný elfy. Tam mě naháněl někdo, že jo? Takhle, úžasně. To je taky paráda. Bude sledovat, dokud nezjistí, že prostě nemá šanci mě dohnat. A vzdá to. Doufejme. Co ty jsi dostal? Tak. Aspoň máme nějaké finance. Dáme se na lov pokladu teda. Na... Při prohledávání hospodářských stavení zarazuje spočetná skupina přeživších. Tíže se blížíš. Slyš, jak hovoří Ospore o tom, jak nenávidí tvůj režim. OK. Nabídním obchod. Není špatný. Karapis. Jste náš nový agent. Počkej. Krogarovi dáme Silita teďka, teda Ratoka, ještě, doufám, že na to nezapomenu, jakože asi určitě zapomenu. Mohli bychom se podívat sem a tady zkoušet útočit na tyhle srandy. Nechci nic stavět. Jasně, přesuně. Proč ne? No, to víš, že jo. Hele, a... Začíná mě trošku štvát ten Zlatlan, jako docela hodně mě začíná štvát a nelíbí se mi to. Docela přemýšlím, že mu vyhlásím asi válku. Já tady žádný jezdce ale nemám, to je ten problém. Stegadody. To už jsme dali. Co ti dáme dál? Hele, dál bychom mohli asi Krogara trošku začít vylepšovat, protože si to zasloužil, tady asi není nic potřeba. A Ratoka dáme sem. Stále nechcete konfederařit? Nechcete, no, vy byste museli přijít po nějaký docela zásadní jednotky. Tady má dvě armády, ty bláho. My kdybychom... Kolik má armád? A to by bylo docela podlý, jako zaútočit na něj teďka. By se asi jen tak nevzdal, hele. Se obávám, tohle taky potřebuju, sakryš. By se asi jen tak nevzdal. Nebudeme to hrotit zbytečně. My můžeme v podstatě jít až sem, protože on tady žádnou armádu nemá, a příští kolo zaútočit.
S tebou teda pravděpodobně budeme to tady muset obejít. S tebou, co můžeš dělat? Narušit doplňování, sídlo, poškodit hradby a úkladná vražda. Do you know who I am? Lord of Bretonia. S nákazou. Hrdinu nemá, hradby má. Na hradbách bychom si mohli natrénovat trošku. Výborně. Tak. Seeking. Kde je Seeking pro boha? Ty seš Seeking. Jak to tady probíhá? Tady už to proběhlo. Slankúča! Slankúča, tak jo. Nebudeme zbytečně hrotit. I když bych mohl možná pokračovat ve stavbě tohodle. Tři kola jsou v pohodě, kdyby náhodou se objevila nějaká armáda. Tak, s tebou teda se přesuneme na to východní pobřeží semhlec. Kamila furt nahání tenhle ten parchant. Ale to nás vůbec netrápí, s tebou tedy se usadíme. Přístav zde, tohle zde, výborně. Tohle nic. Tady bude bratrovražedná válka mezi Zlatlanem a námi. Bude úžasné. Něco ekonomického, můžu tady něco ekonomického? Příjmy ze všech budov v této provincii, no, tady jsou teda příjmy úžasný. Je to, že my nemůžeme prostě obchodovat. Co potřebuji? Komuna výrobců zbraní. Komuna výrobců zbraní. Komuna výrobců zbraní. Ještě tohle by tady asi chtělo. Asi jo. Tak. No, ovládneme to tady, budeme se o to dělit se Zlatlanem, o tenhle ten kontinent a pak se pustíme do rituálů. Docela dobrý plán. Jak jsme na tom, co se vztahů týče se Zlatlanem, jsem se ani dlouho nekoukal. Protože pokud třeba jsme na tom špatně, co se vztahů týče, mohli bychom na ně rovnou zaútočit. Hele, plus jedna opíří nákaza mě úplně na 6 kol, mě úplně netrápí asi a je to docela dobrý bonus. Ne, on už na to útočí, to si dělá srandu. Ale já to můžu zautočit a bude to vlastně možná moje, nebo nebude, nemůžu na to zautočit, když už tam... Do prkínka, ty vole, to bych... Jak to, že on se tam dostal a já... Jako mě to jako docela nebaví tohle z toho jeho tady zabírání toho území. Problém je, že ta jeho armáda je silná, silnější než Krogarova asi. Asi určitě. No, máme zkušenější armádu.
A je zbytečně komplikovat zase tady nějaký boje. Supiora je stejně v rámci toho té provincie už. A je to oranžový. Dobře, tak ať si to užije. My jdeme na tady ten z ty Bretonce pitomí. Tak. Už to reverboval, ještě dvě kola. Dobře. Výborně. Tak. Tak, tak. Never, never, never. Jdeme sem. Na Firusu. Asi toto. Co tady, blíží se nějaký nepřátelský armády? Vypadá to, že ne. I. To je fajn. Vyloď se zde. Máš doaku. Tak. Pokladů je dost, to je super. Hlavně tady je dost pokladů. Tady desítka tady je. Tady je poklad, tam byla další desítka u toho východního pobřeží. To je dobrý. Mně bude docela stačit, když získáme tady to území. To bude fajn. To mně bude stačit zcela bohatě. Silit by se teda mohl připojit ke Krogarovi. Případně zabít nějaké agenty nebo něco. Uvidíme. A heleme se. Kult rozkoší vyhlašuje válku. Loternu i řádu učenců. Jak to, že jsme to odkryli? Takže to je odkrytý. A novou technologii vybereme ještě. Příjmy z obchodu. Jo, mě budou štvát asi dlouho. Že? Příjmy z obchodu. Skinský kněžský adept achievement. Zajímavé. Co pak to je? Při hře za ještě vynalezení 25 technologií. Úžasný achievement. Palác Khalifa čaroděje. To zničíme asi rovnou. Možná poškodíme hradby. Výborně. Vyhlásíme jim válku. Vyhlásit válku. Nebudeme žádat o pomoc spojence ve válce. Takže by nás třeba chtěl taky připravit o další ty sídla. Takže takhle to uděláme. Válka vyhlášená. No, nepočítal jsem, nějak jsem přehlídl ten Sudenburg. Nevadí. První útok povedeme zde. Já musím tu Krogarovu armádu už konečně nějak vylepšit. No to fakt není zrovna nejlepší armáda. Není to armáda, kterou by si Krogar zasloužil.
Tady by mohly být dobrý příjmy, to je zase taková úžasná provincie. Teď tady nic kupovat asi nebudu, chtěl jen z těch jedno kolo, výborně. Do you take me for a chair? Zkusíme sem s tímhle Yodou. Tak, s tebou zkusíme sem. 5. 15. Výborně. Takže kdyby tě teďka zabili, tak se mi vyplatil docela. Docela se mi to vyplatilo. Bordelně. Kam to saháš? Sem to saháš. Sem to uděláme. Tady těch 10 potřebuju. Tak, s tebou dáme lov pokladů prvé. Co tady máme? Rozněšil eterického vánku, jakýsi dvorek, uličky postav skápí, zahledaná pláště, postav ti pokyn, aby šel blíž. Zásledují. Jo, prastaré desíčky 100. No ty vole, jsme dostali pěkný náskok. Výbordelně. V Marteku teda upgradeujeme tohle, máme penízky nějaký, ekonomiku trošku podpoříme. Tak, v dalších městech tady teda musíme tohle, to se mi nechce úplně. Ty Torsur Pindar. Torsur Pindaru zbývá místo na poslední budovu, kterou úplně nevím, co tam postavím. Takže tam pro jistotu samozřejmě nepostavím nic, to dává smysl. To tady nepotřebuju, to je zbytečný stavě teďka. Firus tam asi taky není úplně nutné něco stavět, vzhledem k tomu, že tady hrozí tenhle útok. Takže tak, a Alhaik tam je jenom tohle. Jo, dobrý, hele, to necháme bejt, konec kola. Rychle to posuneme zase dál. Třeba území nová kvůli nový armádě. Máme 3 armády a já bych chtěl 4. armádu. Já bych chtěl 4. armádu, ale na to potřebujeme větší ekonomickou sílu, protože to nejsme schopni 4. armádu s tímhle příjmem udržet. Tak, frakce zničená. Je to za další achievement, lačnost po krvi, při hře zajištěny na verbu zřivého kardosaura, výborně. Nemůžem nějaký? Nemůžem. No, ono by to stejně neukázalo počty, ne, 0. Jak to, že nemůžu? Dokončím mise. Já nemám žádný mise. Ne, na tohle jsem se chtěl podívat. Elfí rozvaliny. Elfí rozvaliny jsou součástí jiné provincie, ok. Že bychom se v rychlosti vydali proti jejich hlavnímu sídlu, městu. Jaký nebyl špatný nápad, asi. Můžou mě napadnout? Nemůžou mě napadnout. Ani kdyby se postavili na židli. Se přesuneme rychle. Vy... až sem. Já to budu mít docela natěsno asi. No.
sebráním toho jsme přišli o jistou část pohybu, což je teda úžasný, takže Kamil asi zemře, ne asi, ale určitě. No nevadí, 10 000 za to stálo. 10 táců za to stálo, tady něco je v těch zálivech, v zátokách. Vypadá to, že nevypadá to, že jediný poklad je zde. Takže za ním pojedeme, Silit by se mohl podívat. Taky na jich ty hrdiny, oni jich tady mají docela dost. Bretonci jich mívají hodně. Ty zabereš tohle. Tak a vezmeš tohle. Vezmeš tohle, vezmeš tohle. Tak, provincie je naše. Můžeme vydat tedy rozkaz. Růst, veřejný pořádek, to se bude hodit asi. No to se bude určitě hodit, tak. A že tady bude docela blbý veřejný pořádek, no tady budeme muset začít verbovat armádu nějakou trošku. Hele, poklad, super. Dobrý, tak. Rozjedeme ještě jedno kolo, oni mají 2,5 armády takový, tady mají armádu, nic moc asi, tohle už, to je taky nic moc, půlka, skoro půlka jsou rolníci a obyčejná pěchota, no a tohle je opravdu trapné, takže armády všude žádné. Odklikneme kolo, abychom viděli, co nás čeká do příště a ukončíme to tady. Tak šup, tak. Je dobrý, že jsme ekonomicky zajištění, teda aspoň v rámci pokladnice, ne příjmů, příjmy jsou furt na prd. Pokladnice plná zlata, teďka, paráda. Kde pak se vylodíš, ty parchante, že bychom ho porazili na moři, bychom mohli porazit, jestli tam dojede Krogar, tak bychom mohli porazit na moře náklady a verbování pro skinky a skinky chameleony, náklady pro verbování saury, vždycky spíš saury. Jo, tohle nedáme, no, protože my jsme na zemi, my oni jsou na tom, takže já tady budu muset ještě chvilku zůstat asi pravděpodobně. A mezitím teda zabijeme tady pár těch jeho hrdinů. 81 třeba, proč ne? Tak, úspěch. Výbordelně. Ty máš... Nemáš. Ty nemůžeš, nevadí. Můžeš blokovat armády? Nemůžeš, můžeš narušovat doplňování. A... Zatočíme, tady jsou hradby, co? Ale poničené částečně, no, málo. Tak. Obsazujeme na obou frontách Bretonce. Kolik já mám saurů? Docela dost. Takže tohle teďka. Tak. Kolik mám přebytek? 2 akorát. Super, nebudeme tady řešit teďka. Hele, on mě nechal. On mě nechal, Kamil přežil. No ty vole, Kamile, ty máš štěstí víc než rozum. A já taky. A normálně já odehraju ještě tohle kolo teda, už jsem říkal, že budu končit. A to je tak vždycky, já říkám, že budu končit a... Nakonec, skutek utek, jako vždy. Nějaký poklady další, kde jsou? Nejsou. My to vezmeme zase asi podél tady pobřeží zpátky, protože tady se začínají tvořit ty poklady. No. Tak. Karapis. Karapisy.
Další doplňování, no nevím, co tam chceš narušovat. Tam k narušování nic není. Co to má za obranu? Nic. Poškodí hradby 25%. Co ty máš? Nic nemáš. Takže nic, stavíme nic. Provinci, o, my jsme získali provinci, ulala. Příjmy. Příjmy jsou tady dobrý, to bych chtělo. Růst. A nebo, když jsme teďka... Co je tohle co teda? Podpora války, zdejší armády, no jo, to jsme stejně. Doba trvání moru, počet... To je zdejší, my stejně budeme bojovat v jiných provinciích, takže mně se líbí tohle. Tak. Jo, a ještě jednu věc, teda. Jop. A já teďka nemám Shina. Je to oranžový nebo červený? Jo, oranžový. Chceme to zabrat nebo to nechceme zabrat? Asi jo. Proč ne? To je hezký. To je hezký. Tak, tak a to je skutečně vše pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.